Josefovský plkač Trophy Cup, což je závod různých traktorů a plkačů, letos oslavil v pořadí 8. ročník. Nadšenci z širokého okolí doma zprovozní své staré traktory, sejdou se u rybníka v Josefově a v několika kategoriích soutěží o to, kdo rychleji projede předem připravenou tratí. Dneska tady pořádáme již tradiční plkač Trophy Cup, je to 8. ročník, je to soutěž traktorů, plkačů, domácích plkačů, továrních a samozřejmě babet. Máme 6 kategorií a 5 kategorií potom plkač Kinder, což vlastně je soutěž pro děti, je to doprovodná akce, ale ty hlavní kategorie jsou vlastně plkač Winnie 1, Winnie 2, Winnie 3. A pak jsou traktory Skoronovic a Veterán. Jo, je to akce, jak vidíte, poměrně navštěvovaná strojů, teď ještě nemám přesný počet, ale kolem 40 tady, takže pořádáme to primárně pro domácí, naše majitele těchto mazlíčků a samozřejmě jsme rádi, když sem přijedou i z okolí si zasoutěžit a samozřejmě nás taky navštívit, takže žízní určitě tady nikdo neumře a předpokládám, že se budou všichni dobře bavit a čeká nás určitě příjemné odpoledne. Je tady nějaká změna oproti předchozím ročníkům? Změna spočívá v tom, že mírně jsme změnili trať, prodloužili jsme je o 500 metrů, takže trať se nám změnila, ale jinak průběh je stejný. Jak už řekl starosta, žízní nikdo neumře. To určitě ne, protože obec všem návštěvníkům nabízí točené pivo a kofolu zadarmo. Nevadí vám každý rok dávat své nejlepší pivo tady pro lidi? Určitě nám to nevadí. Máme takto založené fungování, kdy prakticky pořádáme tady tyto akce. Nejenom tady tento plkačka, ale spoustu jiných akcí. Vnímáme to jako velkou společenskou událost a tím, že vlastně tady poskytujeme to pivo a nealkoholickou kofolu zdarma, tak na druhou stranu přichází sem spousta lidí právě kvůli tomuto pohoštění zdarma. Na druhou stranu my jsme velmi pohoštěná obec a vnímáme to jako velkou společenskou událost, kdy mají možnost ty lidé právě i díky tomuto potkat a popovídat si. Myslím si, že je to velmi příjemné. Dnes je celkem horko, nebojíte se, že se to třeba odrazí na účasti lidí? Tak vypadá to, že letos, nebo co se týká účasti závodníků, tak ta účast je nadstandardně dobrá. Mám za to, že tady plus minus asi stejný počet je jako loni. Díky tomu, že těch akcí je tady po okolí značný počet a i díky tomu počasí, tak vypadá to, že je tady o nějakých 100-150 lidí o roka méně než loňské ročníky, ale nicméně závody ještě nezačaly, takže určitě ještě nějací lidé přijdou. Ale nám to vůbec nevadí, kdo přijde, kdo chce, ať přijde a pobaví se s náma. Veliké horko, které ten den trápilo celou republiku, se na účasti a nadšení návštěvníků nijak zvlášť neodrazilo. Odkud jste? No já jsem z Prušánek, ale jsem tady rodák, jako z Josefova. Teďka bydlím v Prušánkách, žiju tam 15 let, takže přišel jsem vlastně do rodné obce. A chodíte sem často právě na plkač Trophy Cup? Jsem tady možná 4x, 5x už, takže jo, dá se to tak říct. Co se vám tady líbí nejvíc? Je to pivo? Pivo to není, jsou tady prostě lidi. Jako jo. Já je tady znám, dobré prostředí, společnost. Pivo je až možná to poslední. Já jsem z Rodína. A proč jste přišel tady sem do Josefova? No to já jsem neviděl, že tady vůbec máte nějakou takovou akci. Já jsem viděl, že víno je kyselé, ale přímo veselé. Dobře, takže je vlastně úplná náhoda, že jste tady dneska. To je kardinální náhoda. Já jsem přijel z Košíc a dojel jsem se jenom pouze pobavit a neviděl jsem, že vůbec taková akce tady je. A co na to říkáte? No je to nádherné. Hasiči stojí jen, kamoši s kyselým vínem stojí před vrátama. Tak perfektní. Jo, a víte, že to je závod traktorů tady, jo? Ano, vím. Plkače, jeden stroj stojí za vama. A co říkáte na ty traktory tady? No, perfektní. Jako něco nádherného. Protože my máme jeden stroj schovaný pod návratím a nelze ho rozjet. Tak to je škoda, no. Kdyby to vyšlo, tak by stál tady taky na té statovní žádře. Odkud jste? Tak my jsme tady na dovolené, jsme ze Severní Moravy z Přerova.
A jak se vám líbí tady v Josefově, na Jižní Moravě? No my jsme úplně nadšeni, my jsme ubytovaní vlastně o vesnici dál, ale tady tuto akci jsme si našli na plakátu, takže protože je tak nesnesitelný vedro, tak jsme se rozhodli, že se sem půjdeme podívat a úplně jsme z toho dojatý, jak dovedou dneska lidi se ještě bavit a tady něco takového zorganizovat, úplně prostě je to paráda. Takže atmosféra akce se vám tady líbí? Úplně super, já nechápu prostě, že vám někdo dá pivo a kofolu zadarmo. Já, jako, my bychom rádi třeba přispěli právě na tady toto, co se tady děje, je to bombasticky. Tak vítejte v Josefově tady, no. A co traktory, už jste viděli nějaké projíždět, co na to říkáte? Viděli jsme úplně fakt super, já jsem úplně nadšená, mně se to líbí, jak prostě na vlečce děcka naskládaný, jak vlaštovky a jako fakt bomba. Zlepšením oproti předchozím ročníkům si neprošla jen trať, ale také účast závodníků. Letos jich bylo 35. S jakým traktorem soutěžíte? Se Zetorem. Klasika. Klasika. Takže když říkáte klasika, je to už po několikáté, co jste tady, nebo je to letos poprvé? Poprvní tady s tímto traktorem a doufám, že taky ne naposledy. Minule už jste se zúčastnil třeba s jiným traktorem? Ne, tady na traktoriádě v Josefově jsou poprvní. Ale máte už zkušenost s nějakými jinými traktory, Adame? Mám, v Osetímanech, co bylo, když to bylo, tak to bylo v Osetímanech, tam to bylo taky dobrý. A co čekáte od letošního ročníku tady Trophy Cupu? Myslíte si, že se umístíte dobře? Já nepojedu na účast, abych se, ale důvod je zúčastnit se. Takže na závod, jako abych byl nějaký na nějakým místě, to asi ne. Takže jde vám opravdu o to užít si tady prostě tu jízdu a tak? Užít si den. Podívat se, aby lidi z toho něco měli. Jak se vám jelo na trati? Trať bude trošku delší, je větší teplo, bude to náročnější, ale uvidíme, no. A kromě tohoto pozorujete ještě nějakou změnu na tomto závodě? Ne, nepozoruji. Takže atmosféra akce pořád stejná, pořád jste spokojený? No, atmosféra je lepší, u závodníků je více, já si myslím, že jsme všichni spokojení. A co váš traktor, vylepšil jste ho od minulého roku nějak? Ne, žádný jsem nevylepšil. Takže prostě jedete na jistotku a jedete tak, jak jste jel minule. No, chtěl bych tak jet, uvidíme, jestli tak aj dojedem, no. To, že má akce za sebou již 8. ročník a oblíbenost stále roste, asi něco znamená. Obec Josefov jednoduše ví, co pro lidi tento závod a vše okolo znamená a proto se každý rok snaží připravit ho co nejlépe. Na trati máme Luboša Konimuza, Přemu Maršálka z Váňu, Martina Tomašíka z Bouše.